Ahoj, tady Archie z Dynamic Education a já vás zdravím z pražského Petřína. Jak asi všichni víte, nebo určitě rodilí Pražáci budou vědět, že je to místo zamilovaných takzvaně. Což si myslím, že je absolutně příhodný místo, který se mohl vybrat. Vlastně mi to napadlo úplně spontánně, protože dnešním tématem je sebeláska. Chtěl bych se tomu tak nějak tady pověnovat, vlastně i trošku to rozebrat víc, lehce možná jakoby egoismus versus sebevědomí, co už jsme naťukli s Kubou určitě, plus možná nějaký takový ty momentky narcismu, ale hlavně to, jak se prostě nenechat soudit a jak být sám k sobě upřímnej a pravdivej a jak si v podstatě jakoby vytvořit nějakou takovou tu svoji ideální cestu k tomu, abych byl k sobě upřímnej a pravdivej, z toho vycházel a následně se ve všem zlepšoval. Tudíž, čím bych asi začal, by byla jednoduchá věc. Ten egoismus, jak už Kuba někde trefně řekl, myslím, že v jednom videu na přednášce, který jsme sdíleli, versus nějaký sebevědomí. Je důležitý určitě mít nějakou sebereflexi a tím jako odděluji prostě egoismus, jako je třeba ten vošklivý egoismus, od nějakého sebevědomí. Vždycky je dobrý prostě být sám k sobě upřímnej a sebereflektovat, což znamená, já si myslím, že nebo postupem času jsem dospěl k závěru, že opravdu není spravedlivějšího způsobu, než soudit sám sebe. Jako kdybych třeba uvedl nějaký konkrétní příklad. Budou dvě osoby a obě ty osoby jsem já sám. Není spravedlivějšího způsobu, jako zavání to trošku metafyzikou, než jako kdo by měl jiný soudit tebe, než ty sám vlastně. Tudíž si vím, že stojíš před nějakým finálním soudem a rozebíráš zpětně třeba svůj život, svoje činy, úkony, já nevím, všecko, co jsi udělal, neudělal. No a stojí jedno já, který prostě seš třeba teď nynější ty, a stojí druhý já, který tě bude soudit. A furt seš to ty. A říká, tak začni, ospravedlni se mi. A ty začneš, tak vždycky jsem konal dobro. Ne, nekonal. A potom, třeba, tak ze všech sil jsem se snažil. Ne, nesnažil. Tam ani jakoby není prostor. V podstatě, jestli mi rozumíte dobře, tam není vůbec jakoby prostor pro to, pro nějaký lži. Protože člověk přece, když lže sám sobě, tak je to úzce spjatý s tím, že se vlastně ničí, nebo ničí sám sebe. Každý jakoby moment nějakého sebepohrdání nebo pochybností sama o sobě ničí, nebo každá blbá minuta toho, kdy člověk o sobě pochybuje anebo sebe nenávidí třeba za něco, za nějaký konkrétní věci, tak se připravuje vlastně o ty momenty té sebelásky, což si myslím, že je obrovská škoda. Tak, další věc, když člověk na sobě prostě postupně pracuje a můžu třeba uvíct nějaký konkrétní příklad zase ze svého života, což teda spíš asi bych dělal na přednáškách, ale v tomhletom jakoby momentě to asi vůbec nevadí vám sdělit nějaké věci ze svého života. Tudíž třeba například před lety jsem žil ve Francii a říkal jsem si, dostal jsem v nějaký moment, už jsem tam byl další dobu, dostal jsem prostě nabídku na to, že bych mohl dělat průvodce pro Francouze v historickém monumentu z 12. století. A říkal jsem si, no, tak to je zajímavá výzva. Vzal jsem to nějak tak jako bezmyšlenkovitě. A pak už se blížil ten deadline, ten termín toho, kdy v podstatě jako všecko se mělo spustit a začít. Já jsem samozřejmě studoval ty materiály a říkal jsem si, kluku, ty jsi úplně zbláznil, jako by v cizí zemi ještě to. No a na první prohlídce takhle jsem se úplně klepal, ale musím říct, že s každou další prohlídkou prostě nějaký veškerý pochybnosti prostě odcházely pryč a každá prohlídka jedna, se to nabalovalo postupy, jedna za druhou byly prostě lepší a lepší, pořád jiný story, lidi, už mi ani nevadilo, že mě lidi přerušou, ptají se na různé věci, tudíž třeba bych to uvedl jako do toho konkrétního modelu, protože už je to třeba delší doba, když 4 roky, tak vždycky, když třeba o sobě pochybuju a mám před sebou nějakou těžkou výzvu, tak si říkám, tohle byla asi opravdu jedna z největších nebo nejtěžších v mém životě, tak si říkám, a když už si dávno docházel třeba víc, že to prostě tady klepeš, tak se seber, oklepej se a jdi. No a nakonec to většinou to dopadne tak, že samozřejmě bez pádu není úspěchu a může to stát 100 pokusů, 101 pokusů nebo 2 pokusy. Prostě se mi to jakoby většinou povede, když je tam nějaký potenciál na tu snahu a na to, aby opravdu člověk šel za tím, co si stanovil. Tudíž prostě i když se vydá na tu cestu, která by měla být cílem, tak ví, že jednou ten cíl prostě tam padne a
můžu ho vzít jenom prostě si to splnit a nebrat to jako dobrý, jak tady jsem se zasek, už nebudu postupovat dál, ale vzít ten cíl jako cestu, přesně jako mezník a odrazit se k nějakému dalšímu úspěchu nebo k nějakému dalšímu vyššímu cíli. Takže v podstatě, když si pak tohle člověk zpětně uvědomí, a to bych se chtěl dostat na chvíli k tomu narcismu, já vím, že to zní hrozně blbě, ono je asi jako dost velký rozdíl mezi opravdu jako tím, aby byl člověk narcistický pořád, ale prostě přesně zapadá to do toho konceptu té sebelásky. Prostě se pochválit za ty úspěchy, pochválit se, vůbec se toho nebát. Kdo jiný to za vás udělá než vy sami, než čekat na nějakou validaci prostě od okolí, nemá to cenu. Lepší je se pěkně pochválit, něco jsem dokázal, mám zase úspěšný den, nebo opravdu zkoušky, bakalářky, cokoliv. Tohle z toho prostě si sednu, najednou to mám hotový a řeknu si, já jsem tak dobrý, až mě to občas samotného sere. Prostě klidně, úplně v pohodě s čistým svědomím, to takhle prostě vybombit a udělat si dobrou náladu, třeba se nějak odměnit nějakým způsobem a hlavně na to nezapomínat při dalších výzvách a při dalších prostě těžkých životních situacích. Vím, že by se člověk moc neměl, jako, že se obecně říká jako rejt v minulosti a žít tím, co je teď, přítomným momentem, což je i knížka od Eckharta Tolleho, že jo? The Power of Now, ale, nebo moment přítomného okamžiku, tak nějak, už je další doba, co jsem to čet, ale myslím si, že určitě je důležitý, pokud má člověk za sebou nějaký stěžení úspěchy, tak se o ně v životě opírat a hledat v nich nějakou mentální podporu. Takže určitě doporučuji v tomhle směru to aplikovat a to zapadá přesně, jak říkám, do konceptu té sebelásky, zdraví a nějakého následného budování prostě sebevědomí. Postupem času už člověk prostě možná se může úplně klidně stát, že už vůbec ani člověk nebude potom, jo, jak při oslovení třeba na ulici, když bych se vrátil teda k našemu meritu věci nebo ke stěženímu tématu oslování holek, tak ať při tom oslovení ulici nebo na pohovoru, že už vůbec nebude cítit nějakou takovou tu sebenejistotu, zvládnu to, nezvládnu, ale postupem času člověk otupí a opírá se o ty úspěchy, který má za sebou, seká tam jeden za druhým a prostě jo, najít ten kousek slunce v sama sobě a jak říkám já, model já slunce, jak jsem říkal ve společném videu a opírat se opravdu o tu pozitivitu, nenechat se srážet ostatníma lidma. I kdyby měl člověk třeba nějaký, dejme tomu, handicap, anebo jo, já nevím, člověk si může nenávidět za spoustu různých věcí. Já třeba osobně, mě nikdy nešlo moc přibrat, kor po tom, co jsem se vrátil prostě z té ciziny, tak jsem vypadal jak mladý šebrle, teď jsem trošku jako mám podváhu, nepravidelná strava, nedaří se mi přibrat, tak si říkám, dobrý, bude mě to stát víc slz, potu a krve, než tenkrát, když jsem měl všecko pravidelně naordinovanou prostě disciplínou, všecko v pohodě, ale zase o to větší je to výzvou. Takže pokud prostě na sobě třeba vnímám nějaký nedostatek nebo handicap, tak se snažit ho mentálně, určitě ne mentálně, ale pak i fyzicky prostě přeměnit nějakou devizu, prostě ve svoji výhodu. A dívat se na všechny tady ty věci, které by okolí teoreticky mohlo soudit, jako špatně prostě, jakože na to já nemám, nebo jako obecně nějaký negativa, tak naopak prostě se nad tím opravdu zamyslet a udělat z toho vlastně mojí vlastní nějakou devizu, od který se odrazím dál a ukážu okolí, že já se vůbec zabývat tím, co si ono myslí, nemusím, ale jsem tu sám pro sebe a rozdám to. Ještě určitě dodatkově jako další věc, spoustu lidí dneska, protože žijou v takových nějakých bublinách toho nesebevědomí a prostě sebe nenávisti, nesnaží se opravdu o nějaký progres, tak a můžu mluvit i za sebe, to i z mý vlastní zkušenosti, když jsem prostě seděl doma a koukal dokola na nějaký seriály nebo filmy, kde člověk tak nějak jakoby zapadne podvědomě do nějaký fantazie a nemusí se zabývat tím jakoby tou realitou v podstatě v uvozovkách, která je venku a která tvoří jako ten reálný prožitek a ten život. Tudíž já přijdu znuzený z práce, pustím si nějaký film, že jo, abych nemusel vnímat to okolí, nechce se mi číst, tak si pustím nějaký tam, jo, zapadnu a teďko stotožním se, nebo to samý, jo, prostě, třeba kdo z vás viděl film Útěk do divočiny?
kdo dneska třeba to udělá, jo, je to úplně málo kdo se zbaví všech peněz, rozstříhá svoje karty v občanku a jede bez jediný koruny prostě na cestu, neví jak to dopadne, ale prostě chce. A to je přesně o tom, že ta cesta je cíl a to samý, třeba seriály. A já myslím, že tolik lidí dneska už je zblblejch prostě těma seriálama, okolníma médiama nebo to, co nastavuje ta společnost obecně, že jo, třeba se vžijou jako v podstatě do role nějakých těch hrdinů z toho seriálu a pak ani nemají jako čas na to, aby vnímali vlastní život. Tudíž pokud třeba vnímáte, že to takhle je i u vás, tak úplně, já bych to možná úplně eliminoval a opravdu třeba se soustředil jenom na knížky a uvidíte, že asi to bude ze začátku bolet, je to takový to vystoupení z komfortní zóny a to pohodlí a proč bych se na ten filmeček nepodíval, ale na druhou stranu je třeba si uvědomit, co za ty 2 nebo 3 hodiny třeba budu čučet do toho počítače, můžu udělat věcí, nebo co můžu přečíst, kolik si můžu udělat výpisků a kam mě to může posunout. A nějak jakoby logicky, naturálně zhodnotit, co je teda přínosnější, tak já myslím, že to je asi jasný, to se nemusí vysvětlovat. Ale nějak tak obecně vnímat tu realitu, i když já vím, že ta společnost prostě, možná o tom teď mluvím v posledních videích dost, ale zajímám se o to, nebo o tom čtu, že ta společnost nás nechce, nechce nás takový, nechce, aby jsme vybočovali, nechce, aby jsme dělali tady ty věci, abych rozstříhal v občanku, jel někam do přírody. Nechce, abych prožíval tyhle věci, nechce, abych vybočoval z řady. Jo, spousta lidí si řekne, to, ten kluk tamhle oslovuje holky, to asi to není úplně, to asi nebude normální, to je nějaký divný. A všichni, a takový ten sociální tlak, že se na tebe všichni koukají, proto spoustu lidí, nebo prostě řekl bych 90%, ano, třeba načerpá nějaký informace z knih nebo z motivačních videí, ale k tomu finálnímu kroku, k té akci, nikdy nedojde. To je strašně špatně, strašná škoda. Já sám osobně s tím samozřejmě bojuju, některé věci taky jsou mi nepříjemné, ale snažím se to postupně prostě stavět tak, abych eliminoval to, to prostě, co vnímám jako špatný a opravdu pracoval na tom, na těch věcech, které mě posouvají k nějakému zdaru nebo progresu a obecnému štěstí v životě. A to je pak samozřejmě cítit, když člověk jde, osloví nějakou ženskou nebo se s někým seznámí, jak mluví, jaký má projev, všechny tyhle ty věci, to ta holka podvědomě vnímá a už mám obrovský plus, nebo rovnou stavím nějakou tu sociální hodnotu, začínám s nějakou automatickou hodnotou, ne tady dole, ale prostě už jsem prostě úplně jinde, někde nahoře. Tak, za mě by to asi bylo všechno, co se týče tohohle tématu, nebo samozřejmě určitě mnohem a mnohem víc na přednášce, která bude 17. června, hrozně se s Kubou těšíme. A já si jdu někam koupit zmrzlinu a jak vidíte, tak je nádherně, takže vidím nějaký oslovováníčko v centru se zmrzlinou, pěkně, jdu se bavit. Mějte se krásně, já se těším do dalšího videa a díky za shlídnutí. Čau, čau.